Tak, vítám vás zpět. Druhá půlku kýsa před námi. Akorát venku se kapku zatáhl, takže jsem musel přijat kapku světla. Ale snad to bude vidět dobře. Tak jdeme na to. Eric Stahl, Vincent LeCavalier, Brian Boucher, Michael Becker a Jordan Eberle pro Edmond 35 Stars, limitace do 999 kartonek. Romiginola, Zinochara, Freshman Signatures pro Minnesota Wild, Christopher Fockout, limitace do 999 kousků, Jamie Benn a Evgeny Malkin. Gabriel Landeskog, Dustin Bufflin, Claude Giroux, kartonek a tady Masked Marvels, Miller Blue, limitovaná do 50 kousků, je to Marc-André Fleury pro Pittsburgh. Alex Ovečkin, James Neal, Jonas Hiller, Nazem Kadri a tady Ilja Kovalčuk, Debit of the Game pro New Jersey, limitace do 299 kousků. Mně se spekulovalo, jestli se Kovalčuk letos vrátí do NHL nebo ne. Nakonec se teda nevrátil, což je dobře. Protože když odešel, tak se tam nemá co vracet, musíček. Marian Hossa. Jonathan Taus. To the Cup. Anže Kopitar, Patrik Eliáš. Los Angeles versus New Jersey, limitace do 99 kousků. Kartonek, Mark Stahl, Niklas Bäckström. Michael Grabner. Sam Gagner. Chris Verstík. Tady máme Freshman Signatures Aaron Ness. To už jsme tady taky měli, ale my jsme měli tu základní verzi, myslím. Tady to je Red verze do 199 kousků. A Masked Marvels, Ilja Brizgalov, Philadelphia Flyers, limit 999. Jeff Carter, Niklas Lidström, DJ Oshie, Brandon Morrow a Goalie Pools, Ed Belfour za Dallas Stars, nebo pro Dallas teda, pěkný intertík.
Skinner, Daniel Alfredsson, James Reimer, Brad Marchand, Alju Eriksson. Steven Stamkos, Jean-Sébastien Giguère, Martin Saint-Louis, Carton, Logan Couture, Miller Rett, però San José, la metà stata versati dei Vichy. Jack Johnson, Eric Carlson, Dustin Brown, Matthew Recap, Jersey Verze, Washington vs Rangers, imitace da 99, Mike Green a Carl Hagelin. Steve Mason a Ilja Kovalchuk. Tak, to byl pátý box. Jdeme na šestý. Jsme pořád neměli ještě ten hotbox. Takže ten byste měli jen schovávat. Tak, a my o hotboxu a je to tady. Takže takhle vypadají Miller Hot paralelky karty z hotboxu. Jsou prostě všechny takový blízkavý. A je to Dion Phaneuf, Erik Karlsson, Jack Johnson, Rick Nash a podpisovka pro Floridu Colby Roback. Freshman Signatures, limitace do 50 kousků. Andrej Kosticin, Taylor Hall, Nick Antropov, Dustin Brown, kartonek a Ray Bourque pro Boston Bruins Immortals Miller Blue limitace do 50 kousků. Paráda. Carl Hagelin, Chris Pronger, Jeff Carter, Michael Camilleri, Patrice Bergeron. A tady máme Ryana O'Reillyho pro Colorado Fabric of the Game, limitace do 290 kousků. Brandon Morrow, Chris Letang, Ed Belfour, tentokrát pro Chicago, Immortals, limitace do 75. Parádní insertník pro Chicago, kartonek, Mike Green a PK Subban. Andrew Lett, Mikko Koivu, Certified Stars, Joe Thornton, ten už tady taky podruží, pro San Jose,
Tenerse ahí a John Tavares. DJ Oshie. Ryan Callahan. James Neal. Kartonek. Nicklas Lidström a tady Certified Rookie a Redemption. Takovou Redemption jsem ještě neviděl a je to karta číslo 6. Player R6. Takže to si budu muset pak podívat. Pro koho to je. To fakt netuším. Brad Marchand, Lou Eriksson, Martin St. Louis, Marian Hossa, Jonathan Taus. Jean-Sebastien Giguère, Steve Mason, Jeff Skinner, Michael Grabner, Kartonek a Mirror Blue, Denny Brière pro Philadelphia Flyers, limitace do 99 kousků. Ilja Kovalčák, John Carlson, James Reimer, Daniel Alfredson, Freshman Signatures, Dalton Prut pro Columbus Blue Jackets, limitace do 999 kousků. Antinemi, Patrick Kane, Basket Marvels, Braden Holtby pro Washington Capitals, limitace do 99 kartonek, Steven Stamkos a Ryan Ellis jako poslední hráč z hotboxů. Tak, předposlední boxík. Karty jsou to tady pěkný, ale zatím se nám úplně nějaká mega šleha vyhejbá, tak snad se ještě něco krásného ukáže. Takže Steven Stamkos, Ryan Ellis, Certified Signatures, Colton Teubert pro Edmonton Oilers, karta bez limitu, DJ Oshie a Nicklas Lidström. Jake Johnson, Lou Eriksson, Brad Marchand, Kartonek a tady máme insert pro Toronto Certified Icons Lenny McDonald, limitovaná do 250 kousků. Denny Brière, Eric Johnson, Jeff Carter, Chris Pronger,
Starto naik Amiral Blue from Montreal. Itu Andrei Markov yang metuan itu 21 dari Jiko School. Daniel Serin, Andrei Markov, Chris Letang, Brandon Morrow, a tady máme podepsanou velký jersey kartu Sven Barchi pro Calgary Flames, karta limitovaná do Stakousku. Kaleta, Ryan Nugent-Hopkins, Pekarine, Asket Marvels, limitovaný do 999 pro Nashville, kartonek, Andrew Watt a Mikko Koivu. Martin Havlát, Tyler Mears, a jsem zapomněl si dát nějaký karty, protože jsou tady jenom tři, ale ta třetí je Goalie Pools, Antiniemi pro San Jose Sharks. A teda ani nejde vytáhnout ty kartičky, má asi nějaký error. P.K. Subban, Henrik Sedin, John Tavares, Taylor Hall, Karl Hagelin. Dustin Brown, Nick Antropov, Jean-Sebastien Giguère, Martin St. Louis a Favorite of the Game pro Floridu Scott Clemensen, limitovaný do 150 kousků. Ten limit je teda vyražený kapku na křivo. No. Asi nějaký chybný balení tady toho boxu. Jako kamarády Mike Green, Petr Kapp, Alexander Semin a Brad Richards, Washington vs. Rangers, limitace do 299 kousků. Kartonek, Steve Mason a Ilja Kovalčuk. Poslední balíček. Opět nějaký tlustej teda. Hodně tlustej. A je tam teda silnější karta. Sergej Gončar, Patrice Bergeron, Andrej Kosticin, on je tady dokonce nějak hodně karet. Patrick Kane, Antiniemi, John Carlson, takže celý ten box je takový kapku zvláštní. A je to Ilja Kovalčuk Prime verze Fabric of the Game, limitovaná do 25 pro New Jersey. Takže ruský zrádce. Zatím asi nejlepší karty v tomhle boxu. A vlastně v celém caseu teda jsem chtěl říct. No. A jim přece máme poslední box.
poslední boxík, utopení skončí. Posledních 10 balíčků. Marian Gáborík, jak Jagr. Freshman Signatures, Maxim Saué, pro Boston Bruins, limitaci do 199. Scott Clemensen a Sidney Crosby. Patrik Eliáš, Aleš Hemský, Henrik Zetterberg, kartonek, Jonathan Brně a Dion Fane. Gabriel Landeskuk, Antonio Vermet, Alex Ovečkin a další Redemption karta. A je to Freshman Fabric Mirror Red. JT Brown, karta číslo 178. Mikael Grabowski a Craig Anderson. Pokud se nepletu, tak JT Brown je pro Tampa Bay. James Neal, Ryan Callahan, Immortals, Jean Bleu, ten už tady taky jednou byl, pro Montreal, kartonek, Michael Betr a Brian Boucher. Max Pacioretty, Nick Johnson, Drew Doughty, kartonek, Mikael Betkunt a Jason Pominville. Zbývá nám pět balíčků. Pět balíčků na to chytit ještě nějakou bombu. Logan Couture, Erik Stahl, Vincent Collier, Wojtek Wolski a Jason Arnott. Jeremy Ginla, Shea Weber, Brandon Smith, karton a Mirror Red, John Tavares pro Islanders, limitovaný do 199. Ryan Kessler, Sergei Gonchar, Shane Doan, Rick Nash, Pavel Datsyuk a Alexander Edler, Fabric of the Game, pro Vancouver Canucks, limitace do 299. Matt Martin, René Burke, Turka, opět Ilja Kovalčuk a Dmitrij Kulikov, limitace do 399. Devils vs. Florida. Kartonek. David Backes, Martin Havlát. A poslední balíček. Ryan Getzlaf, Bobby Ryan, Jordan Eberle, 35 Stars, Redmonton, Danny Heatley, Tyler Mars a úplně poslední karta je pro Philadelphia Flyers, Claude Giroux, limitovaný do 150. Tak jo, kyslík máme za sebou. Žádná extra petelice se zera nekonala.
A i tak ty karty jsou krásné, doufám, že jste všichni spokojení, když asi všichni spokojení být nemůžou. Protože vždycky se najde někdo, kdo bude nespokojený. Ale i tak díky za účast, no a třeba někdy příště. Tak čus.